Takže zdravím, vítám vás u remasteru. Tohle je remaster, ta remake. Lokana. Uštovacího. Já už si upřímně nepamatuju, že bych jsem to špatně napsal, on to je remake, že jo. A vzhledem tomu, že jsem přišel u svůj účet, kde jsem měl vlastně první part, tak když to píše remake, ne? Takže si dáme jako druhý part, ale s tím se dá nic dělat, no. Já si teda úplně nepamatuju, jak se to ohádá, ale tak je to skákačka, že jo? Tak asi trošku nějak běžně. Nem lesa. No one saw. That was lucky. Wouldn't want that on roots. Já mám pocit, ale že to je nějaký divný sek teda. Work in progress. Old and mystical method. Spirit walking. Awesome! Maybe I can learn that one day. Maybe. But now, focus. Find the terror. If you need me, I'm here. Bylo super.
Já jsem určitě předtím byl a nevím, proč se to teda nesejblo předtím. To asi moc dobře pamatuju a zajímavý, že se to nesejlo. You did well. Thanks a bunch, coach. These gloves really helped me give those frogsters a smacking. I don't see what the fuss is about. They're just normal gloves. You call a powerful artifact normal? A stuffed toy is normal. Hey, you leave Mr. Beaver out of this. Hey, what is that thing? Don't. It's not me. Or suffer listening to that boring old fart for a moment longer. So it's true. You really are corrupted. We do not know each other, and yet you are already insulting us. Maybe we shall get along after all. Sorry, I didn't mean to. Oh, and so shatter our hopes once more so soon. Oh, well. I am the Eternal Gloves. And what you see before you is the eternal world. Hello guys, hello. Jo, no, mě to úplně posunulo. With the gloves? The Eternal Gloves, to be precise. What? You spoke with the gloves? Your dad did not. Not once. You mean they wanted to talk to me? They chose me! You overestimate. Do not. Be careful with them. In the Eternal World, you are alone. I cannot enter. Jealous? No, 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 no.
Ne. Já. Rokový koncert nějaký, žabák sabotář. Ty kokos. To by bylo varování. Tisíckrát mi řekne, že je vzduch, útok vzduchem. Huh?
What the come that you call? Bring him apart. To vidím, ale... Len pohledové, no. Plivač ohně. Good. Tud na většosti dvojka. What the fuck, co to bylo? No? A to taky je fotku. Papa. No hodil by se mi teďka nějaký život, jako. Co si děláte srandu?
Ty vole, jeden diamant jsem někde minul. Ani. No jo, tak jo. Takže díky za slednutí a uvidíme se u další epizody potom, no.